Dobrý den. Pro Zlín typické baťovské domky mají pořád své příznivce, kteří oceňují bydlení ve městě a třeba možnost využívat zahrádku k relaxaci, k pěstování bylinek, k posezení s přáteli. Vítejte na Podvesné při prohlídce této nemovitosti k prodeji. To zaujala, napište mi nebo zavolejte. Budu se na vás těšit.